OK, lidi, zrovna jsem přišel z posilky, totálně jsem rozbil nohy. Video je na Instagramu, takže se ještě koukněte. Měl jsem nový PR-ko, 120 kg. Což mám radost, že jsem na dietě, takže ještě chvíli snad tyhle váhy budu držet. Jak jsem strašně hladovej, takže už se něco najíst. Takže se mi jídlo hřeje, já mám připravené jídlo, tady jenom můžete vidět. Já nevěřím v dietě, že musíte nějaký meal timing nebo nějak si připravovat jídla, ale já to dělám jenom z prostého důvodu a to je to, že jsem hrozně busy v průběhu dne, takže tohle je super, že přijde domů a máte ready večeři, na to prvnete do mikrovlnky. Tak uvidíme, ať už se to pohřeje. Takže znáte, že to dáte na plný koule, že se nemůžete dočkat, ale strana je úplně horká a vnitřek je úplně ledový. To se stane asi mně. No a potom řeknu ještě, jaký tam jsou makra na tom jídle. Jídlo? Jídle? Jídli? Jídle. A co tady ještě? Vám ukážu. Tady máme rozpis, kdo co uklízí v našem hauzu tady. Takže tady bydlím teďkon v Anglii. Jsem tady zhruba měsíc s novýma lidma, minulý rok jsem strávil na koleji. To bylo v pohodě, ale ty lidi byli... Prostě si nemůžete vybrat, s kým bydlíte, takže já preferu takhle si pronajmout house a být s lidma, kterýma chcete. Na 100% ještě ledový. Ještě chce. Ještě to chce! Zvědav. V rámci možností. Tohle, dámy a pánové, je úplně nejlepší věc na světě. Ať vaše jídlo chutná jakkoliv, tohle z toho udělá úplně chuťovou bombu. A nemá to žádný kalorie. Takže doporučuje se, se to prodává někdy v Čechách. Cholula. Good shit. Jde se papa. Pick-up lines. Nejtrapnější pick-up lines, který můžete najít. A jinak co to jim? 75 gramů rejže, pak 200 gramů nějakého mixu, mražený zeleniny. Zeleninu, prosím vás, ježiš. Ne, co teď se jí rozbordilo. Zeleninu jim čerstvou, ale z velké části mraženou. Ta zelenina, když je slizená, tak je zmražená hned. Takže občas je ta mražená čerstvější než ta nemražená, než ta čerstvá. Paradox, ha? Jsem nakrájel nějakou cibuli, aby to mělo lepší chuť. A je to, prosím vás, mletý vepřový. Ale mletý vepřový 5% tuku pouze. To nemá vůbec špatný makra, je to pěkně. Používám MyFitnessPal, tady stříhám nějaký video. Kde to máme? MyFitnessPal. Je to něco jako kalorické tabulky v Čechách. Máš to na mobilu a píšeš tam jídlo, můžeš tam skenovat čárový kódy, takže je to super v tomhle. Na tady to jídlo, 500 kalorií, 56 carbs, protein 43 a 10 tuk. Prostě super vyvážený jídlo. A jednoduchý ho připravit. Jo a ještě když jim, tak z 80% to trávím tím, že koukám na YouTube. Já nekoukám na televizi, televizi nemám ani mě nebaví, ale mě baví hrozně YouTube. Zvlášť fitness kanály, hodně sjíždím. TED Talks tady mám, to není teda fitness kanál, ale je to skvělý. Pokud si neznáte TED Talks, tak to musíte očekovat. Nejlepší přednášky na světě. Jamie Oliver, no a tam koukám na jídla, který nemůžu jíst, nějaký burger tady, no. Kelly Muscle, no takový trošku steroidový týpek, moc ho nesleduju. John Venus, docela, je to vegan, veganský kanál, ale
ale docela zajímavý. Scooby, tak to je old school, Christian Guzman. Ten můj nejoblíbenější youtuber. Hrozná motivace, ten kluk, tomu je asi 22, má svůj gym, káru, svoje oblečení, všechno. Pump Chases. Jo, to si pustím. Jdu sní svoje jídlo a jdu zase pokračovat něčím dál. Snědeno. Dal jsem si to do svého fitness pal. Skopíroval jsem to do oběda, takže to je všechno pohromadě, ale to nevadí. Hlavní je tohle tady, totals. Tenhle řádek, jestli to vidíte. 2300 kalorií zatím, 259 carbs, 55 tuk a 174 protein. Já jím 170 gramů proteinu, 80 tuku a 350 gramů sachru. Budu mít ještě asi minimálně jedno jídlo, než půjdu spát. A vidíte, tohle, v tomhle je super počítání kalorií, protože kolik je hodin? 9:45 a já jsem zrovna dojet a ještě než půjdu spát, tak mám další jídlo. A je to úplně jedno, prostě chudnu, tak i tak. Jo, to jsem vám ještě chtěl říct, vidíte tenhle plakát? Jo, Muhammad Ali. Libový plakát, dneska přišel a vlastně tady mám ještě další dva plakáty, který přišel z Amazonu. Takže dneska dám název. Vlastně jenom jeden, protože k tomu mi přišly tady ty věci. To jsou samolepky na ten plakát. A je to vychytaný, je to vychytávka. To má takovéhle věcičku tam. Jednoduše se to nalepuje a ještě snáš se to sundává. Mám ještě dva plakáty, které chci nalepit, ale jednu, tady v tom balení byly tři ty sady. A já jednu sadu použil tady na nástěnku. Takže už mám jenom jednu. Teď si musím vybrat, jaký ten plakát dám na tu zeď a potom si musím sehnat něco dalšího. Ten Muhammad Ali je nejlepší, ale tady jsou taky OK. Musím se rozhodnout tady teďko. Tenhle, klasika, Times Square s taxíkem, docela oldschoolový a tady ten cibilek, to asi ten se mi líbí víc. A je pizza stylová. To rovný? Je to křivý jako prase. To vyšlo. Dobrý. Plakát visí. Tady jeden. Tady druhý Ali. Třetí, tenhle ten půjde sem vedle tohohle. Teďkon mám na plánu ještě jednu věc. Já mám rozstříhat nějaký video pro vás. Je to video o cvičení, to už je na webu, jestli jste to ještě neviděli, tak to očekujte. Tady něco budu chvilku stříhat, pak si musím přečíst jeden článek na materiály na zítra. A pak asi budu spát už, no, už je docela hodně hodin. Mějte krásnou noc, nebo den, nebo co tam máte teďkon. Pokračujte naplno v tom, co vás baví. Myslím, že v dalším videu.